Máme krásné fotbalové počasí. Jak byste typoval dnešní výsledek? Já bych dal jedničku radši. Jedničku. Domáci, že zvítězí. Tak děkuju za názor. To jsou dva trenéry. Tak a máme tady další, kteří přicházejí na dnešní zápas. Panové, stejně jako jiných se vás i vás zeptám, jak typujete dnešní utkání? Tak dneska bezpodmínečně musí MFK vyhrát, pokud chcou už dělat radost domácím fandům, nejenom venku, když dobré výkony mají, ale doma se ukázat třeba lidem, ne tam. Potvrdí, dají vítězství zvenku a samozřejmě dneska čekáme jenom body. Děkujeme za názor. Thank you.
zás trošku utrapené a nervozit až do konce, ale i tak 3 body, vole, jsme silný, valíme, jak je. Ale bylo tam vidět, že chcete, jo, počasí trošinku takové krutější, ale zvládli jsme to. Není co řešit, jo, protože ty domácí body jsou hodně důležité. Víte, jak se venku nadřete a pak doma prohospodařit by bylo škoda, takže... Báječný. Počasí přálo. Vítězství je. 3-1 jsme vyhráli. Jo, body jsou doma. Jo. A po oštění jsme udělali prohráče, to mají tady. Prohráju nedostali. Máme za sebou 9. kolo odehrané. Indiáni si vedou velmi dobře, také dnes získali cenné body a k dnešnímu rozhovoru jsme si pozvali předsedu klubu Bronislava Šimšu a zeptáme se ho, jak by ho zhodnotil on ze svého pohledu dnešní zápas. Tak dnešní zápas byl opět jeden z těch těžkých na domácím hřišti, protože celkem sbíráme ty body, pohybujeme se ve vrchních patrech tabulky a mužstva, jestli jsou ze spodní části tabulky nebo ze středu, přijíždí připraveni na náš tým a hrajou velice koncentrovaně a snaží se nedostat branky. Dnešní zápas si myslím, jsme měli ve své režii, kdy Žičín byl nebezpečný, kdy jejich útočník Lokša je velice šikovný střelec branky, kterou dneska vstřelil, byla velice pěkná, ale myslím si, že jsme si zasloužili vítězství, protože druhý poločas jsme hned z kraje proměnili čistou krásnou branku Lisického. Pak jsme potvrdili ke konci vítězství 3-1, takže si myslím zasloužené vítězství potvrdili vlastně bodu, které jsme přidali zmenku. Děkuji za rozhovor.